Ahoj děti, na straně nadepsané, že jedna se nyní pustíme do druhého cvičení. Tento typ cvičení už dlouhou dobu zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a porovnáme řešení a ještě přidáme interaktivní cvičení. Vy už jste začali, no tak přerušte video. Tak máte hotovo. Nejdříve samozřejmě přečíst zadání. Říkej a vyber. Takže mě řekněte, co je tady za obrázky. Tady je želva, žehlička, žebřík, to je řepa, a tohle je židle, a tohle je talíř vybírá tady v prostředku to, co začíná na ž. Takže želva, žehlička, žebřík, řepa, ne žepa, řepa, takže řepu ne, židle a poklička. Pr, tak dobrý, to ne. Želva, žehlička, žebřík, židle. Výborně, máte taky tak? Skvělá práce. Tak a slíbil jsem interaktivní cvičení. Bude to všechno slova na ž. Žeralok. Žehlička. Židle. Žaludy. Žába, Žížala, Želva, Župan, Žirafa, Žebřík a Župan už jsme měli. Výborně. Tak, to je jedno interaktivní cvičení, a ještě přidáme druhé. Poslouchejte kolegu. Žehlička, žralok, žebřík. Tak, a kde jsou odleva ty věci, vlastně i zvíře, srovnané takhle? V kterém rámečku? Postelku nahoru. Zelená. Žehlička, žralok, žebřík. Želva. Žirafa. Žebřík. No. Tentokrát modrá pastelka. Želva, žirafa, žebřík. Žalud. Žirafa. Župan. Hmm, opět modrá. Žalud, žilav, žirafa, župan. Židle. Žába žížala. A do třetice modrá. Židle, žába, žížala. Agátka chválí a já chválím také, že zvládáte první písmena slov, ale jsou tady ještě dvě interaktivní cvičení, která si necháme na další video.